A já si myslím, že jsme odehráli dneska slušné utkání. Samozřejmě výborný výkon podal bráně Štěpán Lukeš. U každý zápas, který nás teď momentálně drží, bohužel koncovka. No. Měli jsme tam pár šancí, nedáte gola, nemůžete vyhrát. No. Možná nám tam chybí trošku důraz, možná nějaký trošku štěstí a bohužel. No. Tak je to druhý utkání, který jsme nedali gola a samozřejmě se přijeli sem bodovat a to se nám nepovedlo, ale jdeme dál, ta bulka je hodně vyrovnaná a musíme zase teď uhrát dobrý výsledek a soustředit se na další zápasy. My jsme věděli, že nás čeká těžký zápas, všechny zápasy, které jsme letos hráli s Chomutovem, skončily tím nejtěsnějším rozdílem a dneska to nedopadlo jinak. Chtěl bych hráčům poděkovat, protože si za tím vítězstvím šli a bylo to těžké hlavně v tom, že my jsme teda hned v první přesilovce dokázali střelit gól, ale ve hře 5-5, i když jsme tam měli hodně šancí, tak jsme nedokázali žádnou proměnit. A samozřejmě potom ten zápas už s postupem času je psychicky hodně náročný, protože když neodskočíte a vedete pořád jenom o ten gól, tak každá chybička může prostě znehodnotit třeba 90% toho zápasu, protože myslím si, že jsme odehráli velmi dobrý zápas. Chtěli jsme to vítězství, šli jsme za ním, ale samozřejmě vést jenom 1-0 je velice ošidný, ale jsem hodně rád, že jsme to zvládli a jsme rádi, že jsme ty tři body urvali. Velký podíl na to měl samozřejmě taky Jarda Pavelka v bráně, který chytal bezchybně a velice jistě.